Jsme v Městském muzeu ve Velké Bíteši. Právě tady mají dochované dokumenty k údajnému svatebnímu masakru, který se měl odehrát pár kilometrů odsud u Devíti křížů. Cestou ze svatby tu měl zhrzelý nápadník zavraždit 7 svatebčanů, potom svého komplice a nakonec i sebe. Tak aspoň praví nejčastější podoba krvavé pověsti. No, jsou tady vlastně různé záznamy, články, jak vyšly v průběhu času, plus dochované originální různé publikace z daných dob nebo výňatky z jednotlivých článků, jednak z 20. století, ale jednak i kopie teda třeba z 19. století, z dobových periodik 1824. To myslím bylo výročí svěcení křížů, v té době znova světili kříže. Drama prý začalo v roce 1539, kdy tudy cestoval koňský handlíř jménem Veleslav, cestou z války s Osmanskou říší. Na cestě zemdlel, našel ho sedlák z Lesního Hlubokého a vzal ho sebou domů. Na statku se o něj starala sličná dcera sedláka. Mladý muž se do ní zamiloval a umínil si, že se vydá do světa vydělat peníze, aby mu ji sedlák dovolil pojmout za ženu. Když se o rok později vrátil, dozvěděl se, že sedlák se mezitím jeho vyvolenou rozhodl provdat za někoho jiného. Protože svatba měla být už následující den, stihnul už jen sehnat zbraň a domluvit si komplice. Svatba se měla odehrát v kostele ve Velké Bíteši. Svatební průvod se potom vydal po staré cestě kolem silnického rybníka do Lesního Hlubokého. V lese už na průvod čekal Veleslav s komplicem. Přestože měl komplic nevěstu ušetřit, zastřelil ji. Zoufalý Veleslav potom prý nejprve zastřelil komplice a nakonec i sebe. Zemřelo tu prý tedy 7 svatebčanů a 2 vrazy. Na památku tu tak vztyčili 9 křížů. Tvrdí se, že pod prostředním křížem je pohřbená nevěsta a po obou stranách oba její nápadníci. 9 let staré archeologické průzkumy ale nic nenašly. Ani vlastně nemohli. Trasa cesty se měnila nejprve v 19. století a nakonec to tu stejně všechno překopala dálnice. Přesné místo, kde se měla tragédie odehrát, tak už nelze určit. Potom až v roce 1887, k tomu vyšla taky dobová publikace, vlastně kopie. Legenda je ale velmi silná a dodnes se tvrdí, že když kříže aspoň jednou za 100 let nevysvětí kněz, začne se v okolí zjevovat přízrak nevěsty, který způsobuje nehody lidem, kteří právě mají co dočinění se svatbou. Zajímavé je, že legenda je dokonce tak silná, že když se kříže obnovovaly v 80. letech minulého století, komunisté nedovolili je vysvětit. Vysvětil je ale farář potom potají. Ještě než se pustíme do odhalení legendy, uděláme malý krok stranou. V naší zemi totiž máme hned 3 místa jménem 9 křížů. Nedaleké Nedvědice nechme stranou. Nás zajímá 9 křížů u hradu Wiesenburg, přezdívaného podkrkonošské Pompeje. Právě tady se měla odehrát stejná událost. Tvrdí se, že vyvražděni byli svatebčané syna hradního pána z Wiesenburku a po českých webech se hojně přepisuje, že pověst zachytila spisovatelka Božena Němcová v povídce Krvavá svatba. Skutečnost je trochu jiná. Božena Němcová pověst skutečně zachytila, nikoliv ale v povídce Krvavá svatba, ale v povídce 9 křížů. Ta je součástí díla Národní báchorky a pověsti. Smutným hrdinou povídky, tak jak ji zachytila Božena Němcová, je hradní panoš jménem Heřman, který si má vzít za ženu dívku ze Svatoňovic. Evidentně jde o nedaleké Malé Svatoňovice. Heřman má před svatbou neblahou předtuchu, že ho cestou k obřadu zavraždí. Na naléhání matky, aby nikam nejezdil, ale nedá. V lese o něco později najde zoufalá matka svého syna, skutečně zavražděného, a to 9 noži. Když přijede překvapená nevěsta zjistit, proč ženich nedorazil k obřadu, nechce jí zoufalá matka nejprve nic říci. Když nakonec prozradí, co se stalo, zoufalá nevěsta spáchá sebevraždu. U cesty do nedaleké Rtyně v Podkrkonoší nejprve prý stálo také 9 křížů. Nakonec ale byly vyryty do kamenného podstavce kříže jediného.
Kříž tu podle nápisu stojí od 2. června roku 1794. Na kříži je ale nápis Zde jich 9 v Pánu usnulo. Nápis tedy odkazuje na verzi pověsti, která se spíš blíží pověsti o 9 mrtvých u Velké Bíteše. Zda u Wiesenburku zemřel jeden člověk nebo 9, není podle čeho zjistit. U Velké Bíteše bychom ale mohli být trochu úspěšnější. Nebo tady vlastně to je, myslím, nejstarší dokument z roku 1801. Umírčí svatba a ne 9 křížů v lese Bíteškém. To je nejstarší dochovaný materiál. Problém u bíteškských 9 křížů je rovněž v absenci dobových dokumentů. Ten nejstarší je až ze začátku 19. století. Je to příslovečná smůla, že se událost měla odehrát v roce 1540. Velkobítežská smolná kniha, ve které by mohlo něco být, se začala psát až o 16 let později. Nic nenajdeme ani v matrikách, ty se totiž začaly na farách vést až po Tridentském koncilu, tedy přibližně o dalších 10 let později. Ve stejné době se začaly zapisovat i svatební smlouvy. Pak, jak jsem říkal, různé výňatky z časopisu, nebo tady od Rosola dokonce i divadelní hra. V listinách tedy přímý důkaz není, je tu ale jeden důkaz nepřímý. Kříže tu totiž vztyčili benediktýni z Rajhradu a dá se předpokládat, že proto měli reálný důvod. Největší slabinou pověsti o nešťastném Veleslavovi, který s kumpánem postřílel 7 svadebčanů a poté i kumpána a sebe, je v neodpovídajícím vybavení. Přesněji, v 16. století totiž existovaly jen velmi primitivní střelné zbraně, které se nabíjely zepředu a dlouho. Nelze očekávat, že by po výstřelu na jednoho svadebčana dalších 6 trpně čekalo na svůj konec. Je tu ale jedno možné vysvětlení. Toto je, myslím, ta kopie 1887, tehdy páter Benedikt Korčian z Hradeckého kláštera znova svítil kříže, to byla velká sláva. Zdejším lesům se totiž říkalo Černé podle smrků. V 16. století tu také velmi řádili Lapkové. Zápis pověsti z roku 1887, učiněný při příležitosti svěcení křížů, navíc uvádí, že zhrzelý mladík na hromadnou vraždu najal zdejší lupiče. Podle některých verzí dokonce nakonec ani nespáchal sebevraždu, ale utekl. To je ovšem daleko pravděpodobnější verze příběhu a dost dobře možná. Jo, tady pak ještě celá publikace 29, tady od pana Kříže z Domašova. Když k tomu připočteme, že právě v okolí Velké Bíteše řádil jen o pár let později dnes už zapomenutý lupič, který drží smutný rekord nejvýkonnějšího známého vraha naší historie, pravděpodobně jsme se dostali k propojení legendy s historickými událostmi. O skutečném příběhu brutální bandy zdejších Lapků si ale povíme někdy příště.